Rukavice na malý hovínko. Nechce se mi, ale. Jde vidět, že nemáš psa, ty vole, anebo že po něm nezbíráš hovna. Máme tady další video, jdeme si vyzkoušet poctivost občanů. Ty vole, jsem to vzal asi moc, ty vole. Nechce blejt, ty vole. A uvidíme, kdo bude poctivý a kdo ne, tak dostane tady Karla IV. Od hovna. Halo, nezlobte se, nevypadá vám stovka, to je vaše. Ne. Není? Jako je? Ne. Není. Dobrý, ne. Tak to bylo někoho jiného asi. Naschle. Šéfe, nevypadla vám? Nevypadla vám to z kapsy? Fuj. Fuj. Tam něco je. To tady leží, jo? Slečno? Není to vaše? To vypadlo tady. Stovka. Není zač? Sás, neviděla jste tady stovku ležet? Neviděla jste tady stovku ležet? Neviděla jste, jo? Já jo. Ahoj. Jo, někde tady byla, no. A neviděla jste nic? Ne. Vůbec nic? Ne. To je fakt na hovno. Postraný peníze. Peníze jsou jenom k hovnu, na hovno. Tak se mějte. Kdybyste byla poctivá a vrátila tu stovku, tak by vám dala i cigaretu. Já nemám žádnou. Ale když jste ji tam vzala z toho. Ale co lžete, proč jste taková? Takže vám to stojí za to, jo, ta stovka, takhle lhát. Není to škoda takhle lhát a nechat si cizí stovku, kterou jste našla? Jako já ji nemám. Jo, aha, my jsme ale viděli, jak jste si teď zandavala do peněženky, ale to nevadí, tak snad vám poslouží hezky. Jdem to za ním, jo? Jdem za ním. Necháme ho jít.
Jo, tak se pokusím.